Tak přestože se tedy v kompletní podobě nezachovalo ani jedno ze tří hudebních děl vytvořených mistrem, máme k dispozici kompaktní disk, ještě stále tedy kompaktní disk, kde vystupuje Cimrman jako hlavní postava opery. Což se vůbec dodnes nevědělo. Získali jsme jej díky inženýru Hráskému, který pracuje ve Filharmonii. Ano, víme, ve Filharmonii, ovšem ne tedy české Filharmonii, ale on to píše Philharmonia. To je prodejna s CDčky. S hudebními nosiči. Opera se jmenuje Car a Zimmermann. V originále tedy Zar und Zimmermann. A já předešlu, že námět vzešel z takzvané Zimmermannovy ruské anabáze, popsané v jeho knize Ani včera, ani zítra a už vůbec ne dnes. No děkuji kolego, já už od vás nic teď potřebovat nebudu. Tak v ní popisuje v té knize, jak odcestoval do Zimního paláce na soukromou návštěvu cara Mikuláše I. pokřtít nový bitevní křižník. Jeho název Ivanovna se mu však příliš nezamlouval a jsi obeznámen s poměry na carském dvoře a především rozměry carevny Ivanovny. Navrhoval neutrální dívčí jméno z ruských bylin Aurora. Car si název pochvaloval a věřil, že to je velmi dobrý nápad, který přinese carskému impériu velikou budoucnost. A proto vyzval Cimrmana, aby jej spolu zapili pravým ruským Čajkovským. Ne, pardon, to byl přehozený řádek. Pravým ruským čajem samozřejmě. Při samotném křtu vyhrávala i hudba. A to už jsme upramené v tohoto semináře, přátelé. Protože kapelníkem slavnostního orchestru byl jakýsi Čaj. Jára si ho během... Jo, tak tady je to. To byl ten řádek přehozený. Kapelníkem byl samozřejmě Čajkovský. Jára si ho během produkce vzal stranou a do rachotu bubnů, tympánů a činelů, symbolizujících výstřely z lodního děla, mu naznačil, že kdyby si příště za objekt své hudební inspirace vybral něco menšího, hudba by více vynikla. Sám navrhoval nějakého vodního ptáka, kachny či labutě a místo řeky Volhy dával přednost něčemu klidnějšímu, například jezeru. Petr Iljič poděkoval za radu a taktovkou dal pokyn k závěrečnému výstřelu z Aurory. Teprve po letech se Cimrman dozvěděl, že pro něj již slavný skladatel Čajkovský z vděčnosti za tuto radu Cimrmanovu složil operu, která popisuje Járův pobyt na carském dvoře. No a já vám teďko ten kompaktní disk ukážu. Máme ho tady právě sebou, ono se dá málo kde sehnat. Tady to jasně vidíte, Petr Iljič Čajkovský a Car und Zimmermann, jo, tady takhle. Náhodou jsme ho objevili v jednom zapomenutém, nebo kolega tedy, prodejně z CDčky. A jste něco chtěl k tomu dodat? Car a Tesar, že se to jmenuje. No jistě, tak dalo by se to samozřejmě přeložit. Všichni, co znáte Zimmermann, nebo budou mít trošku německy, alespoň tak víte, že Zimmermann se dá přeložit německy jako tesař. To samozřejmě známe. Ale to je opravdu car a tesař, to nemá s Zimmermannem vůbec nic společného. To se vám tady snažím celou dobu říct. Aha, tak takhle. No tak já poděkuju kolegovi, že inženýr. Tak a dále zvu na pódium pana Fialu, bude tam ještě téma k hudbě.